Takže ahoj, vítejte u zhrnutí prvního dne z EU 11. Takže hoši, je 11:30 večer a já jsem se rozhodl na tuto youtuberskou kariéru navrátit ve velkém stylu a už je to čtvrté video z EU 11. Hoši, a dneska tu máme recap toho, co se stalo, mohli jste už vidět video. Hej, někdo mě okrat o prachy, to musím dát asi do sebe, to neuhlídám. Hoši, takže co se tady dělo na tomhle serveru, hoši, takže začneme asi v hospodě, tady se nic nestalo, odjeli jsme všechny pivka, všechnu touhu, kostky ještě nemáme, záchod také ne, arénu, 10 útoků jsme udělali, ve zbrojírně se nic nestalo, v čaro obchodu se nic nestalo, v mazlíčkách se nic nestalo, tady bych se mohl koupit grifale na to seru, v podzemí jsme skončili tady takhle, na 9. podlaží, kde máme nějakou šanci 0,80, tady to stejný, pardon. Takže skončili jsme 9-5, takhle končí, myslím si, že většina hráčů, kteří to nikam dál nepušujou, někdo třeba skončí už tady na té čtyřce. Ty vole, ale dostáváme se k té zábavnější části, jak jste mohli vidět ve videu. Tak, mám pevnost na 9, utratil jsem tady přes 1000 hub, podle mě nebo ani nevím kolik hoši, a udělal jsem tady jednu chybu. A to je, že jsem tady strašně moc vylepšil tady ty chýši a ten kamenolom, protože já jsem si neuvědomil opět klasicky, že jsou expedice. A dal jsem to tak, aby vlastně vy potřebujete mít tohle na co nejvyšším levelu, protože to je jakoby váš příjem dřeva na víkend do neděle večer, než vám začnou útoky dávat suroviny, takže to jsem tady přestavil, ale jak jsou expedice, jak je kolo, jak mám fort na 9, tak jsem to nemusel přehánět, mohl jsem to nechat jenom na 5-5, ale to nevadí, takže... Takže tak, plány tady jsou, že přes noc pravděpodobně našetřím, ukaž to. Přes noc bych mohl našetřit ani kousek potom na ubikaci 9 a pak už budu šetřit na fort 10, tady tohle stavím jenom takhle přes noc, protože to nestálo předtím skoro nic, nebo skoro nic, dobře, stálo to celkem dost, ale tak prostě stavím to, protože potřebuju potom místo, protože si se neděle na pondělí udělám na háče, takže tohle je plán ve fortresce, ještě si potom zvednu kasárny a akademii si zvýším. Takže to bude plán vlastně na tenhle víkend. Máme expedice, máme všechno, takže bych Ford 10 měl dát úplně v pohodě a důl potom na 10 a to se samozřejmě, že budu mít to 125. Čím se dostáváme asi k tomu, jestli to já budu pushovat, jsem rozhodlej, že to asi neudělám, pojedu tady prostě pijanko a pak na Lego Dungeon dobiju, najdu všechny nálepky a něco, nebo semka možná dobiju jeden vozík, uvidíme, ale chci si to pravděpodobně asi držet long term, protože tady s klukama, k čemu se dostáváme, k cechu hoši. Takže hoši, v cechu to vypadá takhle, kdy prostě, jak si můžete všimnout, tak Zouzi neskutečný frajer, jakože neskutečný frajer, já jsem prostě čekal a psal jsem do chatu, kdy přestane to pušovat, abych mohl natočit recap a on prostě jede. On jde až do půlnoci, prostě on se nezastavuje, takže big up Zouzi, seš frajer a palec nahoru, prostě týpek jede a asi se nikdy ne, už je 60. To je extrém, jsme se mohli na to dívat a dokumentovat to, ale prostě seš frajer Zouzi a díky, že hraješ s náma. No, dostal jsem shoutout, jaký má staty 234-200, já mám kolik? 231-212, no, ale on má zase musel našetřit 10 000 gold na podzemku a tak, ale se statama prostě bude úplně jinde a jede na rekordy z DH, takže fandíme ti, až o Zouzi máš podporu. Pak je tady autismus, skončil na levelu 29, má lepší staty než já, taky asi našel první pack z Twitche. A prostě parádička, gratuluji, i profeta neznám, Sasori, ultra eko, jede ultra eko, je to v pohodě, on si vzal ty gemy, vypadá to z toho levelu 1, že to padá z toho levelu 1 ty gemy, takže to uvidíme, jak to potom padne mně, k tomu se dostaneme, kama neznám, chovanec, ožralý, v Anglii, bezdomovec, CZ, 40 korun na účtě, se... taky zotavil a udělal level 25+, což není nic těžkýho, staty má taky dobré, má je podobné jak já, takže asi taky vyhrál balíček na Twitchi. Pak Proxin, free to play legenda hoši. Potom asi actually s ním uděláme v neděli rozhovor. Udělám s ním v neděli rozhovor, protože ten týpek, já vám to teď říkám, podívejte se na ten účet a podívejte se na můj účet. Já jsem utratil skoro 2000 hub a Proxin utratil, když se tady podíváme, to je dost, kde to je tady napsané, 80.
80 a jsme na tom stejně. Má ještě on. To je magor, prostě to je magor. Proxy, jsi frajer, prostě jsi frajer do piče, nevím, co ti na to mám říct, nevím, co ti na to mám říct, prostě jsi frajer. Donanio 54, strašný zvíře, neznám ho, týpek je tady, vidím ho poprvé to jméno, ale i když mě asi nerozumí, že to není Čech, tak gratuluju vás, láska mýho života, frajer level 40, uvidíme, jak tady s náma dlouho vydrží, doufám, že co nejdéle. Zone Čech 40, gratuluju, taky skvělý výkon na první den, profesor Regasa neznám, Syrax neznám, Reskill Bob. Hej, já vím, že to je chameleon, hoši, je to chameleon, věřte mi. 41% album, 33 level, parádička, Bato, parádička, Malvich se k nám připojil na poslední chvíli, taky ho znám se z 35. Takže taky frér, Tarely, Blade, Love, Young Jig level 28, já největší mačka 28, Zig, Smr, Nobody, Gilmak taky 28, jedeme dál, Damian, Timian 28, jedeme dál, Toman 28, jede Barda, tak to jsem zvědavej, ukáž, jak je na tom 220, 180, takže jsme taky na tom víceméně v pohodě stejně, takže gratulujeme Tomane. Tailang, Taudet, taky dobré, 27, jo, všichni už tady jsou za van, 27, taky ultra jako statíky má taky v pohodě. Tady je rozdíl toho peku, že já jsem ho vyhrál a on asi ne, Piškot. Parádička, jede krásně na to, že má taky gigamálou hub. Já vás cením, hoši, že se tak málo houba má. Dokážete dělat takové věci, jako ono je to... Ono to, já nechci dehonestovat její výkon, je to giga dobré, abych to asi takhle sám dobře nezahrál, ale je to prostě o tom klikat reklamy, prostě to věnovat tomu čas a prostě já to takhle nedokážu hrát a víte, že EU1, EU2, V60, nic takového jsem takhle nikdy nehrál, protože prostě... To nejde, já to nezvládám to. Teď jsme potom dojeli teda cech. A to je vše k cechu, hoši, můžete se na to ještě jednou podívat. Je to paráda Zouziu 60, tyhle se na to nemůžu dívat. Pošta, tady mám pořád ty peky, na který si rozkliknu, až budeme mít. Actually to si můžu rozkliknout už teďka. Kolik máme místa? No rozkliknem si to zítra, actually, ať se máte na co těš sín slávy, teďka jsem to se neumíme počítat, dr a bavu, je tady 20 z 10, hoši. Teď tady mám ale pro vás připravenou scénu mého denního postupu, což si budu pravidelně skenovat, hoši, ale fakt pravidelně. Teď si tady otevřu tohle, SF Tools. A teď se můžeme podívat na to, jak jsem začínal, hoši. Takže klasicky jsem začínal na statek 21-12, to je dohromady 33 statů. A udělal jsem tady z toho 441, což se mě tady načítalo postupně, nevím, jestli to tady potom nějaké udělat nebo spravit. Ale začínal jsem teda na 21-12 a skončil jsem na 231-210, což je dohromady 441, takže nějakých 410 statů naklikaných za první den. Budu se to snažit držet nějak třeba 60, 40, 70, 30 podle toho, jak se to situace vyváží. Fort mám na 9, na 8, to mám na 6, Akademie na 8, GM 1, 9, 7. Nemusel jsem to tak moc skipovat, ale já už jsem prostě takovej. Mohl už jsem mít ubikaci na 9, ale vzhledem k tomu, že jsem tady prostě... Tohle jsem nemusel, ale asi mě to něco dá. Můžete mě klidně napsat do komentářů. Budu za to moc rád, jaké na to máte názor, jestli byste šli podobnou cestou nebo jinou, budu rád za každou odpověď, protože v tom skipování pevnosti ještě nejsem 100% si myslím, runy ještě nemám a XP jsem získal tady 480 000. Takže to by bylo k tomuhle a když se ještě podíváme na cech v rychlosti, tak můžete vidět Zouzi, tady já jsem to aktualizoval, když byl level 54, ale zajímá mě, jak jsou na tom lidi, kdo má devítkovou fort, tady devítková fort, tady vidím Uchovyho devítkovou fort, Proxin trojkovou, ten neskipuje, prostě jenom 80 rub, nechápu, to seš frajer, Gilmak devítková fort, osmička, má někdo devítkovou, Ubinu nemá, má někdo takhle vysoký doly, Zouzi má, a i Zouzi to má podobně jak já, to je frajer. To je za... Ok, takže actually to hrajou dobře. Actually to hrajou dobře, když to takhle má Zouzi. Jo, tady dole ještě nemají ani level 25, ale dobře jsem skenoval. Já nevím, kolik jsem tohle skenoval, ale víte, že jsme na tom pár lidí, tady už má for 9, 1, 2, 3, 4, no třeba 5, 6 lidí, tady má for 9 a ve statech je to 400, jo, všichni mají podobně, tady viděl jsem 5. Jo, to je legenda, hoši, vy jste insane, to je insane, jak to je dobrý, hoši.
To je fakt insane. Takže tady se na to můžete podívat, kdo by nás ještě zajímal, Autismo 464. Ještě Tomana teda, na Tomana se podíváme. Kde je? AS, kamo, to je taky nick, já to tady nemůžu ani najít. Jo, to je AS. Jo, tady je. Kolik to je? Máme 224 statů, nice, Ford 8, 6, 4, nice. On asi neměl ten Ford Pack, si myslím, který jsem také vyhrál, jo. To je ten důvod, to jsme to taky viděli ve videu, hoši. No nic, díky moc, že jste se dívali na tohle video. Doufám, že se vám líbilo. Můžete dát hoši odběr, ať máme 500 hoši. Pojďme dát 500 do konce tohoto měsíce. A budete úžasní a já budu giga šťastný. Teď jsem to dlouho natáčel, ale vidíte, jsem zpátky v plné vervě, snad mě to vydrží díl jak týden. Čus.